Nazdar, psychopati! A dnes máme, řekl bych, takový specifický video, kdybych chtěl udělat sérii, jelikož se léto blíží, bazény máte zřejmě už napuštěný, ale ne každý má patřičnou formu doplavek. Jinak teda díky mý krásný ženě, která to nahrává, a ta má formu doplavek, můžeš si vyjádřit? Nemám. Nemá, takže i to cvičení, které vám následně ukážu, bude pro moji ženu. Jinak říkám, bude to série ohledně cvičení, doplňků, výživy, které jsou vlastně nedílnou součástí, řekl bych, celého komplexu cvičení, trénink, doplňků. Se rovná, cože no? Forma! Jinak bych chtěl poděkovat shopu, který mě sponzoruje. Můžeš zabrat? nutritionshop.cz. Je to teda fitness shop Vyškov. Říkám, od nich mám veškerý doplňky výživy a pokud si objednáte u nich a napíšete slevový kód psychopat, tak dostanete kolik ženo procent slevu? 10. Skoro. 5. Ale lepší než nic, jinak teda tam mají vynikající ceny. Já teda používám momentálně vysokoprocentní proteinos, BCAAčka, NOčko, tabletový, samozřejmě vodu, tu ne od nich. Dále spalovač, který mi teda bohužel došel, ale pokud vám třeba nějaký doplněk výživy dojde, tak nevěste hlavu a cvičte prostě i bez něj. Takže to je asi tak na úvod, kdy teda dnešní, řekl bych první část, bude zaměřená na cvičení, a to na venkovní. Já jsem si tady do mýho notýsku, že no moje krásná, bohužel udělal asi 40 cviků. Zvládneme to? Bych vám rád předvedl cvičení v přírodě, k čemuž nepotřebujete vůbec žádný speciální náčiní. A vlastně je to pro lidi, kteří nechtějí cvičit ve fitkách, mají rádi cvičení venku, jsou třeba na dovolený. A vlastně tady ty videa bude pro, řekl bych, nejširší veřejnost. Takže půjdeme na to? Teď. Takže my se přemysťujeme vozidlem, řekl bych, do přírody. Nicméně nejlepší je lidi běžet. Bohužel moje krásná žena teda natáčí, takže to uděláme tímhle způsobem. Ještě, řekl bych, taková jedna velká výhoda je, pokud máte pejska, s náma teda jedou Bambi s Afinkou, Bambo, tak samozřejmě můžou ne teda cvičit, ale běžet s váma. Takže ženo, dej stopping a za chvilku už uvidíte to místo, kde provedeme trenalos. Takže jsme na místě, kdy se tady rozhlídnete. Je tady plno zajímavých věcí, které se dají použít na trénink. Já jsem si teda ty cviky napsal. Jsou to jednoduchý základní cviky a to je nejenom pro ženy, no pro ženy, i pro muže. Jinak nejlepší je si udělat, řekl bych, stanoviště, můžete 5, 6, 7, klidně 10 a udělat si kruhový trénink. Jo, a vlastně ty stanoviště dělat po 10, 20 opakování, dát si jich třeba, já nevím, 5. Kolik by si dělal, že na stanovišť a kruháčů? Takže, já jsem si tady napsal, když jsem si to rozdělil, na nohy, nejlepší na začátek, když přiběhnete, je angličáky. Takže já vždycky ukážu jenom názorně, třeba 2, 3 opakování. Takže asi všichni znáte, je to na rozvoj celého těla. Jinak tady mě, doufám, pomůžou dva malí pomocníci. Takže angličáky. Klasika, dolů klik, dřep, výskok. No, takže vlastně takhle se můžete i zařát, když doběhnete. Následně můžete provádět žabáky, možná žena zná. Takže klasika. Zase rozvíjí to nohy, posiluje zadek, zpátky můžete jít třeba klasicky kačáky, tímhle způsobem. Tak, další cviky, asi všichni znají dřepy, jo. Záleží, jak máte chodidla na široko od sebe, čím šíř, tak vlastně to je na vnitřní stranu stehen a na zadek. To znamená, předvedu nejširší, menší, kratší postoj, už vlastně rozvíjí, dá se říct, celý nohy.
Jo, jinak se snažit být střímenej. No a potom vlastně pokud dáte nohy a paty úplně sobě, jako kačer, tak to rozvíjí vnější stranu stehen. A může třeba lepší si dát podložku pod paty. Takže další cviky. Ještě jsem si to poznamenal. Výpady. Dlouhé, výpady krátké. Zase rozvíjejí celý nohy, hamstring, zadek. Když si dáme dlouhý, jinak můžeme si třeba do ruky vzít nějaký kameny, cihly. No, když tady vidím zrovna nějaký ohniště, nejlepší teda by byly, ale jsou tady cihly. Výborný. Stejně těžký. No a s tím vlastně můžeme chodit. Klasika. Kdy vlastně pak si uděláme stanoviště, aby vám to rozvíjelo celé tělo. Potom můžeme jít na krátký výpady. To už zase rozvíjí přední stranu. Takzvaný kvadrák. Takže samozřejmě tady ty cihly použijeme na další cvičení. Já si tady opsu. Tak, další můžou být dřepy do výskoku. Takže klasika. Opět můžeme použít cihly jako zátěž. Potom třeba pro takový, řekl bych, trénovanější může být výskok. Tady můžeme použít lavici, můžete použít pařez, větší kámen. Jo, zase záleží, kde jste. Takže klasika. Ty třeba, řekl bych, vyspělejší sportovci, jako jsem já, můžou vyskočit vejš. Tak, další cvik. Zase, když máme ty cihličky tady připravený, tak ji využijeme. Výstupy. Jo, vlastně teď jedeme furt. Nohy, zadek, hamstringy, lítka. Takže výstupy a stříháme pravá. Levá. Pravá. Nezapomínáme dýchat. Vždycky vlastně, když svat zabere, tak je výdech. Tak, co tady máme dál? Ať to urychlíme. Předklony, jasně. Další cvik je výborný na hamstringy. Tam je lepší si dát pod špičky podložku. A vlastně jako když se chcete roztrhnout. To není jít dopředu rukama a zadek co není dozadu. Krásně zabírají hamstringy. Jo, vynikající cvik. Tak, teď bych dal pro ženy, ale vlastně může to být i pro chlapáky. Žena si zná, protože taky cvičívala. Pejsek čůrá nad patníkem a zanožování. Pamatujete si to ještě? Ano. Škoda, že vám to nechce žena ukázat, to by bylo asi zajímavější, než to budu ukazovat já. Takže, čůrání, klasicky. Nahoru výdech. Zase posilujete zadek. Zanožování. A vlastně tady je potřeba se snažit jako patu k nebesům. Ne špičku, ale patu. Jo, zase podržet, zatínat si. Těch opakování říkám, že to je 10, 15, 20. Tak, další půjdeme. Lítka. Lítka, klasicky výpony. Takže použít nějakou podložku. Zase můžete mít třeba v rukách. Šutry, kládu, cokoliv. A výpony. Tam je opět důležitý, můžete vlastně třeba si dřepy. Jinak pokud jste dva, to bychom třeba pak měli ukázat s ženou, tak ve dvou se dá udělat tolik cviků, že to je až neuvěřitelný. Tak, klasika. Sisi. A zase pak se dá posilovat. Vnitřní strana lítek, vnější a vlastně střední. Jo? Záleží na postoji. Takže špičky. Vnější, vnitřní. Tak, to máme zhruba. Lítka, nohy, zadek. Půjdeme dál, lidi. Doufám, že vás to baví tak, jako mě. Tak, půjdeme na prsa. Prsa, ale v přírodě hrudní svál se až tak nedá tolik cvičit, ale můžeme klasicky. Kliky. Takže já to ukážu tady. Doufám, že se to nerozlomí.
Takže to je prostě klasika. Nahoru výdech. Můžeme udělat vlastně skoční kliky, vlastně vršek jenom. A nebo vlastně můžeme, pokud jste trénovanější, vyskakovat celým tělem. Tak, další cvik na prsa. Mě třeba tady napad, je pullover. Takže nějaký šutr, kládu, činku a jedete. Jak je to takový oblíbený cvik oštěpařů. Můžu říct, viděl jsem Honzu Železnýho, který vlastně tady ten cvik dělal až ze 100 až 110 kg. Tak, další cvik ještě máme na prsa. Pak samozřejmě můžete, pokud máte takovou lavici, dát jakou posilce. Tlaky, rozpašky, zase záleží, kolik máte místa. Jo, takže tady by vlastně šlo, bohužel to nejde úplně. Jo, pokud vlastně by tady nebyl tady ten stůl, tak by šli dělat i v leže rozpažování. Říkám, použít se dá cokoliv, ale třeba na prsa stačí kliky. Ještě teda pro ženy ukážu dámský kliky. Jo, takže to je obdoba kleče. A nebo pro lidi, kteří nejsou až tak trénovaní. Jo, je to vlastně lehčí verze, neboli modifikace kliku. Ženo, baví tě to? Dívat se, jo. Ráda. Napsal jsem si tady mrtvý tah, schyby, přítahy a jednoručku. Takže co tady vidím, můžeme dát. No, říká mi to něco podobně jako posilce. Jednoručka o koleno. Použijeme cihlu, šutr, cokoliv. Pak teda vidím tamhle kládu. Kdyby se vlastně dali dělat přítahy. Takže, a teda nevím, jak je teda těžká. Přítahy na záda. Vlastně i mrtvý tahy by se tady šly dělat. To by byl takový speciální cvik. No ale pokud máte nějakou věc, která se podobá čince, můžete dělat klasický mrtvý tahy. Rozvoj celého těla. Vynikající cvik. Tak, schyby. Žino, vidíš tady nějakou detek na schyby? Určitě je potřeba, aby byla rovná. No, tak to není moc. Vidíš. No. To vypadá moc dobře, pojď za mnou, prosím tě. Zase, jedu to teda bez střihu, nebo bez stopky. Takže tady vidím, no, můžete použít třeba nějakou trubku, branku fotbalovou, cokoliv, jo. Tady ale vidím, klidně mi nám to šlo i tady. Jo, takže vlastně schyby na záda, klasika, nahoru výdech. Jo, vlastně my jsme i tady, tak potom se dají cvičit bicepsy, které vlastně půjdou následně. Jo, a tam je potřeba si dát nějaký podmat nebo nadmat. Jo. Ženo, můžeš ke mně? A pojedeme bicáky. Jo, pěkně dolů, nahoru. Nahoru jde. Tak, půjdeme teda na další ještě cvik. Vrátíme se k těm cihlům. Nebo cihlám. Cihlům? Co? K cihlům. Cihlům! Takže, teď jsme šli na záda. Máme to třeba všechno. Takže ruce, bicepsy, tam jsme začali už schyby. Jo, můžeme klasicky. Pokud máte, říkám, nějakou tyč, tak můžete cvičit bicep s velkou činkou. Zase, buď to si třeba přiběhnete do přírody a vymyslíte to na místě, anebo už máte něco, nějaký stanoviště připravený, kde máte stejnou trasu, tam běháte a můžete vlastně zvyšovat zátěž. Jo, pak můžete klidně cvičit. Jedna ručka o koleno, ve stoje, v sedě, nahoru výdech. Přidáme, že jo, klasika. Jo, pak se dá i cvičit obou ruč. Bohužel, cihla se rozpadla, takže se zmenší zátěž. Jo, říkám, těch cviků je v přírodě mrak. Když se třeba zeptám ženy, co by tě víc bavilo? Tady v přírodě, anebo v posilce? V přírodě. Chladný posilce. Já jsem taky cvičila teda doma na zahradě. Jasně, jo. Pak jsou třeba nějaký doplňky, gumičky, gumy a tak dále. Nicméně dneska to máme úplně přírodní, co najdeme. Takže přírodní posilovna.
Takže máme bicepsy, tricepsy, půjdeme ještě na tricepsy. Tricepsy je klasika. Úzký kliky. Jo, takže. Já to dám teda takhle. Lokty podél těla. Nahoru výdech a propínat. Jo, a ten sval zabírá extenzi. Pak tady vidím cihlu. Takže můžeme jít klasický kicksbacky. Jo, buď to můžeme dát po lavici, já to ukážu takhle. A moment. Zase extenze. Jo, ale klidně si můžete ruku opřít o stehno. Můžete jít obou ruč. Jo, těch modifikací říkám je mrak. Tady vidím cihlu, klidně. Jedna ručka za hlavou s cihlou. Lokty se snažit u sebe, tlačit. Nahoru výdech. Takže to máme. Nohy, zadek, záda, prsa, triceps, biceps, co nám chybí, že no? Ramena. Ramena. Ramena, opět můžeme použít cihly. Takže klasika upažování. Jo, je to vlastně ta koncová hlava. Pokud se předkloníme, jedeme zadní stranu s ramen. Tak, samozřejmě můžeme tlaky, nahoru výdech. Můžeme trapézy, krčení ramen. No a ten cvik je lepší si vzít třeba nějakou větší zátěž. Tam je třeba ještě napad další cvik. Tlaky, kdyby vlastně by to měla být větší zátěž, větší odpor. Takže, sledujte. Je to vlastně na přední stranu ramen. Takže, co ještě si tam dáme? Břicho. Asi taková nejproblematičtější partie je břicho. Každý by chtěl hlavně splnit břicho, odbourat tuk. Ale to je, řekl bych, taková záležitost, protože břicho nebo tuk na břiše jde až poslední. Tak, přesně, že na to ví. Jo, tady jste vlastně vyrýsovaný a furt tady ta pneumatika, máme tady vzadu záštipky, ano. Nepříjemný. Ale zase tady můžeme použít lavici, takže dáme spodní břicho. Spodní břicho, vlastně všechno, co zvíháte, kolena ze spoda. Spodní, můžeme zdvihy, můžeme cvičku, takže furt jdeme spodek. Jo, když dáme vršek, tak tady vlastně jsou zkracovačky. A nevím, že no, pojď takhle stranou, ať je vidět. Můžeme si vzít klidně zátěž. Přiložíme a vlastně jedeme jenom břichem. Takhle krátký pohyb. Jo, pokud někdo vlastně nemá, tak není tak trénovaný, může takový krátký pohyb. Jo, klidně můžete tímhle stylem. Pokud chcete šikmáky, jedna, druhá, můžete tímhle stylem a můžete to klidně střídat. Takže to máte vršek, šikmáky, spodek. Další cvik z přijímače páteře, takzvaný Superman. Nevím teda lidi, jestli vám tady ukážu. Jo, zřejmě tady. A vlastně je to takový krátký pohyb, kdy splňujete z přijímače páteře. A tady nevím, ono, tady není moc místa. To se dá i na zemi normálně. Dá se dělat i na zemi. Tak, potom je takový spevňovací cvik, kde nás si zná, říká se tomu prkno. Taky vynikající, můžete jít do výdrže, můžete jít i na lochtech. Jo. Můžete vlastně takzvaný, jak bych to řekl, slušit ten cvik? Jo, a zase to můžete jít klidně i na natažených rukou. Tak, to máme asi tak všechno. Břicho, zadek. Tak, ještě vám ukážu teda jeden cvik na spodní břicho. Potřebujete k tomu zase strom. Bacha na ně, je suchý. Pojď takhle naproti mě. Jdu. A vlastně můžete dělat přítah, je to na spodek. Nebude vlastně zkušenější, tak už je až nahoru. Jo? Tak, jinak teda v přírodě je dobrý dělat třeba i intervalové běhy. To znamená, můžete si, jo, tam ještě pojď, no.
takový komplexní trik, pokud teda máte. Zrovna, takhle krásný pazec, lidi. Já teda nevím, jestli to zvládnu. Tak ho můžete utálet, opět rozvoj celého těla. O, moment, tady mám nějakou překážku.